Narodil se člověk, kolik máme osbydlí, obydlí máme v pohodě, to je v pořádku. Sláma, jak je na tom sláma? 85, nový políčka, úplně v klidu. Suroviny hledej, jo, vlastně v Primu se to hledá, jo. Jo, to je všechno, to je tohle. Já mám měděná ruda, fuck, to je daleko. A ah, tady je blíž, ok, tak aspoň něco, kolik toho je? 15, pff, tak jo, co je tohle? Cínová ruda, ok. Kolik máme zvířátek? 10, ještě by to chtělo někoho ochočit asi. Bizony tady bychom mohli ulovit. Strašně daleko tohle. Koně, ještě nemáme koně. Ať jde ovcí, ovčí vlna je zlatý důl. No, ovce máme. 6 ovcí, 4 kozy. Problém byl, že nám 3 ovce... Jsem měl 3 ovce a... Ale tady ještě. 3 ovce nám pochcípaly na nemoc. Nebo pochcípaly. Musel jsem je zabít, takže... Jsem byl zase na nule, takže jsem to musel zase nějak... Tady máme ovečky. A dokonce se nám rodí nějaký. A nebo jsou to čerstvě ochočený, co já vím. Tak, 20, hurá. Milník odemčen. Co Animal Control? 20 zvířat. A, ono to tady nepočítá totiž psy, ok. Ale další ovce, se narodili asi, ne? Jasně. To jsem si měl asi přečíst, že? To jsem si možná měl přečíst. Nakupoval si za ní technologie na milník? Já jsem nakoupil za harpuny. Máme dost kostí. Odemká produkci mědí v tavící jámě, kovotepce, který vyrábí měděné nástroje a zbraně, odemká dobu měděnou. OK. Obrana je jedním z klíčů k přežití vaší osady. Je obrana před divokými zvířaty, přátelskými nájezdníky během doby kamenné jsou hlavními hrozbami volně žijící divoká... Počkejte, ale... Od doby měděné se věci stanou vážnějšími. Od měděné? Já myslím, od neolitu, že se to... OK. Se bude pokoušet zničit vaši osadu, proto důrazně doporučujeme postavit opevnění a obranné struktury. Kdykoliv můžete spustit poplach na panelu obrany, vaši lidé pak doběhnou do osady, vezmou si ty nejlepší zbraně na obranu a obsadí věže. OK, díky. Opevnění máme, víceméně. Věže máme, víceméně. Takže... Zvíře vyhnulo, nosorože srcnatý. Vidíme, kolik jsme jich zabili? Jo, jeden. Fuck. Já jsem je tady pak úplně neviděl. Už ani mamut vyhnul. OK. Proč to bereš, Růčo, když máme to? Kolik máme dřeva? 20 větví, 30 toho. Kam to budeme vykácet mimochodem? Jo, je zima, tak nebudeme nic kácet. A luku máme dost, to nám docela snížilo zásobu kožešin, jak jsem tam zadal tu produkci na 75%. Co potřebujeme? Srpy potřebujeme nějaký. Kolik je tak 20%, 50%? A srpy dáme na 50% populace. To je nastavený automaticky. To jsou tady nastavený nějaký jako asi základní ideální hodnoty. Takže to je v pohodě. Dobrá. Kostí máme dost, takže nějaký harpuny. Ta cena se asi už změní teďka. Já můžu udělat spíš. Ať to jde dělat víc lidí. Obchodník dorazil. Ježíš, v zimě spousta lidí nic nedělá. V zimě spousta lidí nic nedělá a já jsem... ne, asi pošlu těžit něco, co to je? Já jsem nějaký duby. Sem je pošleme těžit.
nápad. Tak, tohle mi tady vykácejte. Obchodník nám dorazil, co máš? Průměrná. Ještě 50, počkej, schválně, harpuna je za 10, to je furt stejný, furt stejná cena, cool. Měď můžeme koupit, ovce můžeme koupit, je teda, nevím, to mě trošku zklamalo, že nemůžeme jako prodávat ty zvířata, že můžeme jenom kupovat. Takový dost jako, nehym. Já mu tady nahážu ty. Nahážu za 200 harpuny, co? Jo, to je za 300 páďo, ta průměrná, do prkínka. Kolik dáme? A nevadí, to dáme. Tak. Dej to sem. A máme domknuto. Oslíky. Hele, kozenky jsou schovaný, ovce, koza, tady je plno. Se schovejte, ať vás zase nezabije blesk. Já to je domestikace, počkej, to byla ale domestikace obecná tam. Pazourky jsme vyčerpali. To nevadí. Máme důl na pazourky. Jo, my máme 20 limit. To asi stačí. Takže jo. 11 sání, kde jsme... Jo, vlastně já jsem postavil jeden navíc. Okay. Zima bude končit. Někdo něco dělá, někdo něco nedělá. Hele, co kdybyste mi teďka přitáhli tenhle, když se nudíte. A pak můžem přitáhnout rovnou asi. Nevím, kam to přitáhnout teda, čau Norte, vítej. Pane, nevím, kam to teda přitáhnou. Na to nemáme vyloženě nějaký skladiště, ale... 3 noví lidi se připojili k osadě, cool. 5 lidí ještě. Si postavil JZD, jednu chvíli jsem měl 215 zvířat. To je něco jako když si právě v Rimworldu jsem měl ty, jak jsem choval všechny ty zvířata. Těch bylo taky docela dost. Čekáme, jak se to vyvrbí teďka. Zimu jsme přežili. Slámy máme dost, jídla máme dost. A my vlastně získáváme tu vlnu z těch ovcí. Proto jsem si říkal, proč se tady něco vyrábí vůbec. A tak to bych mohl třeba udělat toho krejčího teda. Co? Bylo to takhle třeba. 1000 větví jsme získali. Plus bodík. Nudíte se? A pár lidí se nudí. Pár lidíček se nudí a to znamená, že půjdete... Ne? Že půjdete makat do dolů asi. Nebo počkat, je tady někde... Tady máme. No jsou zase kozy. Šlo, že to neoznačí jenom ty mladý. No, to označuje mladší, ale proč to neoznačuje? Kožešiny, no. Ups, kožešiny. Kde to bylo? Tady, jo, tady jsou dva, ok. A tady byl ještě jeden, ne? Jo, ono se to... Aha, ono se to takhle vykresluje blbě. Proto já jsem se rozlížil, říkám, nikde nic není a ono to má jenom určitou.
Tohle je blíž asi. Nebo dá se tam stavit nějaký jako důl na tom, jak ten pazorkovej produkce dílna jenom. OK, tak asi nic. Takže... Co tady budeme... těžit. Staví se důl. Možná později asi. Mladý to označuje jenom, když po nich jde vlk, teda vlček. Pětkrát je len uloven. Noise. Těží. Kam to zahnali ty jeleny, pro boha? Kde je máme? Co já vím. Tady je nějaká mrtvola. Tady jsou mrtvoly. Tady, tudy vede stopa. Tudy vede stopa. A tyhle dva jako necháváte, nebo co? A tohle ještě. To bylo dobrý. Většinou to pokazej, protože bych tady docela bral... Na mýho... Počkej, na koho útočíš? Jo, na no... Nohzor. Nohzore, utíkej! Nohzore, dělej! A dobrý, už asi neutočí. Tak běžte žít. Medvěd zautočil, Nohzor utekl, boj skončil, ale Nohzor se vrací, aby na něj dál utočil. Jako fakt? Tak je ta AI tady retardovaná, nebo co? To je prostě neskutečný. Oni ani nemají zbraně totiž. Oni ani nemají zbraně. Ale víte co, klidně si tam chcípněte, mě to je jedno. Starci. Co máme? Léto, jaro, jaro. Ano, bojuje tam. Dorazil obchodník. Tak. Průměrná. Já jsem neměl nízkou, ani nepamatuju, ty bláho. Nemáme, nevedeme, neprodáváme, nic nechceme. Hele, vlněný oděv už děláme. Cool. Vlněný oděv a tohle je lněný oděv. Kolik to stojí? 5. Pět. Nechci nic. Holci řekli, medvěd lepší než pravěký domov důchodců. Jo, Hanzor taky zemřel. Dobře vám tak, blbouni. Upeč třeba chleba, 500 chlebů jsme upekli. Kravičky? To já vím, ale já tady na to nemám asi věci na prodej. Stejně teďka spíš potřebuji řešit prostor k životu. Sáně již nelze použít, dobře. Tak, my máme natěženou nějakou rudu, takže si postavíme hutnictví. Jo, to je tady! To má speciální to. OK, tak nic. Jediný důl. OK, tak nic. Bum. A tím pádem tohle to můžeme asi odstranit. To zrušík. Já myslím, že to bude v produkci a ono to je...
Ono to je tady. Dobrá, co je tohle? Ulířská jáma. Tavící jáma. Kovotepec. Kam to ale prdnem, ty bláho? Já tady nemám úplně, tak uděláme tady asi sekci. Na tohle. Udělej mi to zde, tohle z toho... Pojďme to pokácet všechno, děkuji vám. Hrušeň tady nech. Buk můžeš pokácet, dub můžeš. Borovici si smrk všechno. Vargo zemře stáří, mlněný oděv. Jasně, jasně, jasně. Kolik to stojí teďka ty bodíky? 15? 10? Vidíš, krávy už můžeme. Klikněte pro odemčení domestikace ovocných stromů. Ojojo, můžeme si dělat vlastní sady, to je super. To uděláme. Už mám sázení ovocných stromů. Rostliny. Co máme? Léto. Vysázíme kaštany. Koza onemocněla. 4 kozy onemocněly. Jo, to je jako takhle. Aha. To mají tenhle systém furt. Všechno. Tady to vysázejte třeba, co já vím. Kozenky nám onemocněly. To není kozenka. Jsem jí málem podříz taky. Kde je zbytek? Tady. Ještě jedna někde. Mrcha se schovává. Hele, oslíci, máte tady mladý. To víte, že máte mladý. Díky, díky, tohle je taky mladý, to je taky mladý. Ochočit okamžitě. Je kozenka. Tady bych mohl taky nastavit asi. Tady furt dělám ručně, už mě to nebaví. On to jako není moc velký, ale, nebo moc to tady není, ale proč ne? Máme. Tady je další. Tak, výborně. 12 lidí se nudí. Kolik máme místa? Místa dost, lidi pochcípali. Co tam dělá? Dřevo a dělá dřevěný uhlí. Cool. Čtyři noví lidi se připojili k osodinu, nekecej. Oj, jídla jsme moc nezískali. Ale nám bude sklizeň, takže bychom mohli začít jako... Ale bude to chtít novej, to je nový ohniště možná asi, abychom mohli... Abychom mohli víc dělat chleba. I když... Myslím, že asi 3 ohniště stačí, ale spíš jako máme... 25 je málo. Máme... Sklizeň bude dobrá asi, si myslím. Sklizeň bude v pohodě. Koza se narodila, takže máme 3 oslíky, 4 kozy, 8 ovcí. Máme nějakou vlnu, docela dost hadrů máme. 100% populace, cool. Narodil se nový člověk a dorazil nám obchodník. Tak, obchodník nám přináší osly a manízkou. Má nízkou. Dej mi tkaninu. To je hodnota 7, ale. Vezmeme oslíky. Jo, počkej, ty jsou drahý. Tak to ne, oslíky nevezmeme. Vezmeme ty věci. Tak, 104, to je docela dost. Ale to asi nevadí, protože máme spoustu harpun. Tak a dáme jim
co vám dáme? Něco za 5 nebo za 4? Kosti nemáme, ty blávo. A mému 4 obilí máme dost. Jídla mám 6 půlek. Je málo, třebu víc. Víc jídla. Tak, to by bylo. Tady se dělá co? Tady se dělají zbraně už měděný. A možná by to chtělo skladiště zde. No, tady jsou skladiště, takže to můžu dávat sem asi. Cool, ale bude to chtít vylepšit tyhle z ty chýše asi. Ne, 4, tak. Ne, někdo jí ostříhejte pro boha tu ovci už. Sáně sakra nám úplně skapaly, ale brutálně. Škoda, že to nezůstává jako označený, ty sáně, že nenaklikám. Tak, šup, 4 sáně. Tady se dělá co? Tady se to taví, ok. Len, lnu máme dost. Útok nájezdníků. Kolik jich je? 6, 5, 7. Dobrá. Všichni dovnitř. Já oni se vždycky postaví zhruba do toho směru, kudy má oni jdou. Wow! Okay. Dvě věže. To už je možná lepší ty vrata otevřít, ty bláho, a nechat je rychlejc pozabíjet teda. Máme dvě studny, což si myslím, že je dost možná málo. Udělat tady další. A nastává zima. 61 z 64. Pičky, co potřebujeme na tohle? Nic, to můžeme vyrábět už. No to vypadá jako, že to nemůžeme, ale my můžeme. OK, pojďme vyrobit měděné oštěpy. Bych tady docela ocenil i číslo, kdyby se zobrazovalo teda. Ale což. Kolik já toho mám? Něco tam je. What the hell? Ha, tohle mi nedovezou, protože tady není most určitě. Ale proč to nedovezou přes tohle teda? A nebo, ne, oni to nedovezou, jasně, oni to nedovezou, protože to nedovezou. Oni to, je takhle už zbalený a až něco budu stavět, tak to dovezou k tomu. OK. Dobrá. Pojďme lovit něco, protože by to chtělo. Něco. Tak. Samý osel. Já už můžu čuníky. Tak jo, no, tak jdeme na čuníky.
V zimě stejně nemají co dělat, takže... Má neproduktivních 18. Schválně si ten seznam aktualizuje, když to máme otevřený, jo? Je jich tam... Necháme to chvilku otevřený, 21. A ok, pocit, že se neaktualizuje, když je to otevřený. Jo, zavřeme a otevřeme. 10. Ten seznam se ani neaktualizuje. To je for. Dobrá, dobrá. A, bude to chtít novou stáj, protože to nemáme kam dát ty zvířata. Tam se to nevleze. Ono to vyžaduje strašně velký prostor, ta stáj, to je docela... Dáme to sem. Dáme to sem. Tak. A novou tu, novou chýši pro lidi. Tak. To bude chtít vymyslet, kam se jakože rozšíříme. No logicky se teďka nabízí tohle asi. Obchodníku. Co pro mě máš? Průměrná, nic zajímavého nechci. Kolik máme slámy? Dost slámy. Dobrá, tady bychom mohli... prodloužit. Vybudovat další takhle... další nějakou zeď. Uvidíme. Tady uděláme bránu teda v tom případě. Zvířata se nám narodily, limity zvířat. Aha. Takový výsměch. Okay. To je potřeba opravit. Tamhle se toto. Zvířata, která potřebuje přístřeší 21, celková kapacita přístřeší pro zvířata 30, tak co povídáš? Ovce byla poražena. Co je tady za schrumáš? Samý praturové bizoni, no to je zajímavý. Tady se nám to ale oslíci. Ty krásu, kdybychom dali... loveckou výpravu. Oni teďka mají všichni ale co dělat, protože sklízejí nebo sázejí nebo něco. Takže teďka asi loveckou výpravu neuspořádáme. Ty jsou medvědi, tam ty se mi moc jako lovit nechci, ty jsou docela drsný. Už. Asi odchytím nějaký lidi spíš a půjdeme. Budeme něco dělat, budeme ulovit něco. Ano. A čuníci dělají co, hele? Čuníci jsou na maso, předpokládám. Asi jenom na co jinýho. Kůže, jedna kůže, 4 masa, 1 kost. To je super, to vlastně jste pak takový soběstační už a nejste závislí na tom lovu, což je fajn. Rozhodně, tak. Hele. Pojď sem. Dívka, dospělá žena. Ženo, půjdeš lovit. Tak. Ty taky. Jo, nejhorší, že oni se za chvilku... Nebo... Velmi... A on nemá jídlo, aha. A je na prd. Velmi rychle rozejdou.
Zase, tady jsme to vykáceli, to je fajn. Ale pojďte ulovit tohle aspoň. Pojďte ulovit... Kos máme dost. Ne, nemáme 4, ono to nevadí. Bouřka. Bouřka, bouřka. Prásk, prásk, prásk. Jsme soběstační v tom lnu a v té vlně. Abychom, že nebudeme dělat kožešinový hele, snížíme produkci kožešinovýho toho. Na 50%. 25%. Budeme. Já to jako teoreticky to můžu zrušit úplně, ale nechci zas tak jako asi to dát hnedka. Bychom počkali. Jak to, že zase jenom 6 sání, ty kráso, to je spotřeba, to je neskutečný. A... My tady vybudujte všechny. Hrozný. Hrozný s váma. Co je tohle? Bříza. Pokácet. Ježíš, na koho zase? Je tady na vás dva. Na ženu a na starce. Hele, oni ho zabili. Oni tady něco lovili asi. A zaptej to mládě tady. O tu samici mladou. Jo, oni tady nahánějí ty jeleny. Okej. Okay. Bože, to jsme jako hodně daleko už. Tak, jak to vypadá tady s naším opevněním? Staví se. Tady bych to teoreticky mohl postavit pouze... Hele, narodila se nám ovečka. Jenom takhle. Co je tohle? Pes, to je náš pes. 10 oštěpů máme měděných, to je hezký. Někdo nám zemřel zase, stářím. Támhle jsme vysadili ty kaštany, tak to je taky super. Já bych mohl u sebe tady na volných místech vysadit ty ovocné stromy, to je fakt, to bych mohl. To bychom mohli udělat. Rostliny. Třešně, hrušky. V tom asi není nějaký zásadní rozdíl, ne? No, opravdu škoda, že to tam jako, ale vizuální v tom bude rozdíl. Takový vepř, ty kráso. A tady se to nedá, tady se to nedá. To zabírá dost místa teda asi. Co? A to, jasně, já to můžu udělat venku, ale to chci udělat uvnitř. Hej, what the fuck? To je obchodník. Vymysleli jsme, hele, víte, jak jsem vám říkal ty sáně, tak to zrušte. No, tyhle dostavte teda. Takovej vepřík tady, ty kráso. Co to chce? Vydělávaný? Ne, kožešiny? Kožešiny. My nemáme vydělávaný kůže. No nemáme? No ty blaho. OK. Na začátek dva vozíky, aby si jakoby na to zvykli prvé. No, po hruškách se klidně napiju spoustu vody, nevím, zda je to rozdíl zásadní, ale je. Hele, já i po třešních se napiju spoustu vody. Tak, hele, obchodníku, co to máš?
Člověk by řekl, že toho bude mít víc. A nemá. Vysoká, prdím na tebe. Takže, co to je zač? To je náš oslík nebo co? Máme nějaký mlíko. S těma oslíkama se jako asi nic jiného dělat nedá, co? Nebo kdy máme místa? 63, 68, cool. Slámy, no něco máme. Sklizeň bude, takže to je fajn. Dřevo potřebujeme teďka hlavně. A začněte mi to kácet. Jo, to je vždycky dramatické. Dramatické oznámení toho, že mi došly nože. No, nevím, hele, co dáme na polovinu nebo na čtvrtinu? Populace, polovina nebo čtvrtina. Bude stačit čtvrtina? Jdeme nastavit na polovinu. Necháme to na polovinu, ale necháme to asi tak, jak to mají nastavený tady. Uvidíme, jak to bude fungovat. Možná polovina je moc. Možná bych ještě mohl udělat pár věcí na obchod. Kosti, no my nemáme totiž moc věcí, ale to je ten problém. Jap. Zbor sušičky, vozíky se dají vyrábět v budově automaticky. Co? Kde? Co? Jak? Zbor sušičky? Jaký sušičky? Jako na kůži, nebo jako na jídlo, nebo co? Nechápu. Co jsem to chtěl? Ne, kožiši, no, vydělávaná kůži je taková víc do oranžova. Chceme. Sušičky na kůži. A proč budu rušit sušičky na kůži? Vozíky se dají dělat v kovárně. To je skvělý, ale kovář je tady. A to nemůžu. Nebo já nechápu, co máš jako na mysli. Nebo tam... To jsou jako dvě odlišné informace, které mi dáváš se sušičkama, nebo to spolu nějak nesouvisí, ty sušičky a ty vozíky, nebo už nepotřebuješ suchou kůži. Jako kožešiny nepotřebuju. No já nevím, ale... Já ti, hele, nevím. Potřebuju. Okay. Balna k nám zemřel stářím. Ale... To, že tam budou, tak asi ničemu neoblíží, ne? Ačkej, uvidíme. Jak jsme na tom s časem? Dobrý. Fakt nejsou na nic už potřeba, jo. To je takový to, jako, že tady člověk jako neví. Pokud to časem nezjistí. A nástroj jídlo, znalosti, nevím, malov. Suroviny. Materiály. OK, děkuju, to jste mi toho řekli hodně. Jsou to dvě informace, jedna je, že sušená kůže je out technologie a že vozíky se dají vyrábět v budově, aby si je nemusel pokládat jako objekt. Už se chápem? Chápem. Ale v pořádku.
Jenom nevím, v jaký budově se to dá vyrábět, protože tu budovu jako evidentně asi jako já nemám. Takže nevím. Jestli myslíš v kovárně na železo, nebo myslíš je kovárna. Nevím, každopádně nemůžu, takže vozíky budu muset dělat furt po staru.